Takže vás zdravím. Připravila jsem si pro vás pár videí s jednoduchýma cvičeníma, které můžete dělat doma s dětma, teď, když nemůžete chodit na logopedii ani do školky a musíte je nějak zabavit a není to, věřím, úplně jednoduché. Nebudete k těmhle cvičením potřebovat žádné speciální pomůcky, vystačíte si s obyčejnýma věcma, které máte doma, s hračkama. A jako první k prvnímu cvičení budete potřebovat obyčejné bexeso s obrázky a korálky nebo kostky, lego kostky, co máte doma, abyste si vyskládali na stůl jednu, dvě a tři korálky nebo kostky. V tomhle cvičení budeme trénovat vytleskávání slov a počítání slabik. Rozložíte si bexeso na stůl a budete se s dítětem střídat v otáčení. Otočíte, zjistíte, že je tam třeba ovce a vytleskáte. Ovce. Spočítáte, kolikrát jste tleskli a najdete, že to patří sem. Pokud to dítě nezvládne, zkusíte počítat na prstech. Ovce. A podle toho dítě najde správný počet kostiček. Otočíte znovu a máte tam třeba sněhulák. Takže vytleskám. Sněhulák. Kdo nezvládne? Sněhulák. Spočítáme, najdeme správný počet korálků a přeložíme. A takhle budeme vytleskávat a přikládat ke správnému počtu korálků podle slabik. Je to jednoduchý, zvládnete to bez problému, ale je to velice důležité cvičení pro všechny předškoláky, kteří by to měli zvládnout, když jdou v září do školy, tak by s tím neměli mít žádný problém. Tak trénujte.